Čau, kymňouky na zdraví lidi, zdraví vás Inadet a vítám vás u nákupní chyby. Tak mě tady máte zase v roce 2021. No, to nám to teda pěkně začíná. Ještě, že nevíte někdy kolikrát, co se děje v zákulisí, zapomněla jsem, jak se na podstavec a všechno tím pádem letělo. A už je málem by kamera hekla, takže by byl konec a po ptákách. A celý to s tou nákupní chybou začalo vlastně takhle. Možná si někdo z vás marně vzpomíná, jak jsem dávala prostě na Instaž to rozhodování. Za chvíli se dozvíte, proč jsem to smazala. Jestli máte prostě zájem o Resident Evil 7 ve virtuální realitě, nebo Resident Evil 2 na PlayStation 1. A tak jsem to teda pak radši smazala, když už jsem se jakože sama rozhodla, protože tam furt nic tam nebylo, tak jsem to teda dala pryč. A aby se náhodou někdo neobjevil, kdo by nějak rozhod, tak jsem to radši dala pryč a řekla jsem si, že teda dobře, udělám to takhle, Resident Evil 7 na té virtuální realitě, na nějaký vaše rozhodnutí, labu, že jsem se pak nakonec jakože rozhodla. A tak jsem teda úplně fakticky studovala, koukala jsem všude možná na videa na YouTube, jestli to jde do toho počítače, protože jinak bych musela zase nějaký kabel a krámy okolo, který stály prostě nekřesťanský prachy, v originál stály ještě 22 tisíc a já 22 tisíc? Plus minus na půl druhého hlounu. Hlounu. No milion. Ježišmarja, takových peněz, kde pak by je asi vzali? No, kdybych taky já taky vzala 22 tisíc. No jen tak asi nemoc. Ve svým věku a taky při tu tady situaci to vydělávání, kde je prostě blbě zkrátka. No a tak jsem hledala a najednou asi takový 900 to bylo na eBay, říkám, mě to bylo prostě úplně jedno, ale jak se mi to celý pořádně nedošlo, říkám, dobrý, do počítače to zapojíte, no jo, do počítače, to by taky madam muselo dojít, že počítač není to samý jako notebook, no jo, a to mi došlo zase až pozdě teda. A tak teda jsem se domluvila tak, že zase to nebyla taková tajná akce, vytáhla jsem mámi kartičku, penízky a říkala jsem takhle, že když to bude fungovat, takže i ty peníze vrátím. Jenomže! Tak to teda přišlo a teď taková menší scénka, jak to nejdřív vypadalo, když jsem si myslela, že je všechno v cajku. Tak konečně, je to tady, konečně, tak to chci vidět, jak to bude vypadat. Prejže by to mohlo být nějaký tabely sokouka nebo něco to, ty čočky, že můžou být poškrávaný. Krásný, to je originál, od Sony, to je originál, no to ještě poznám. Kabel dlouhý jak tele, no snad to tam teda bude zapojit. Ještě zjistím, jak to celý vypadá, vypadá to fakt jako hodně dobře na to, že to už někdo použil, asi vrně nemoc dlouho. Sedí, ani škrábní to není, tak super, teďko ještě zařídí ten WordPress a pojede to, super. Resident Evil 7 ve virtuální realitě, no to jsem ani nemyslel, že se to naděju to jen z toho. A takhle to nějak vypadalo, když jsem si myslela, že mi to přišlo a já šel jenom v cajku, ano, v uvazovkách v cajku. A pak jsem to teda zapojila, jeden konec jsem šel v pohodě, ale druhý tam samozřejmě nešel, protože jsem to cpala do notebooku a mělo to úplně jinou zdířku. No, tak teda, co teď? V první chvíli, pak mi to došlo, no jo, počítač, a stojí ne notebook, ty chytráku. A pak si říkám, no tak ono by to možná šlo zapojit do dědového počítače. Tak jsem tam teda došla, ještě bez toho, nějak jsem to chtěla omrknout. A tam nic samozřejmě, a pak, no jo, počítač, pevný, ale nový, a ne nějaký bůhvize, kdy vykopaný pomálu. Tak no, a říkám, kdybyste věřili, teda kdybyste věděli prostě, já to spát do všech možných chránů, se to bojí z televize, do televize to zapojit chtěla, do PlayStationu bez toho, a pak potom jen v tom zkoumání šíleným, po té proceduře, která předcházela tomu, než jsem to koupila, po tom, co jsem to koupila, a jak mi to pak začalo všechno docházet, a pak takhle koukám, Ježiši Kriste, no to chce nějaký krámy vokolo, no tak to, no jestli slyšíte to prskání, tak se mi to momentálně tady zavírá, já prostě nějak pracuje nějaká ta bubenková folie, no přesně, bubenková folie, tak aby jsme se když tak nedivili, co je to tady za zvuky v pozadí. No,
A pak jsem teda koukala, jaký to chce kabely, jaký to stojí nekřesťanský prachy. Já úplně se děsila, vykulená jak blázen. A já říkám, cože, jakže ten kabel je dlouhý? Teď já na to nemám prachy za první a za druhý by se mi to ani do toho baráku nevešlo. To ten barák zase tak velký nemáme, aby se to tam natnáhlo. Jako mi nestalo, že už nestačilo, že už kabelů máme doma až. No a nejhorší na tom bylo, jak jsem říkala v tom videi, na co si prostě máte dát pozor na těch e-shopech, když tak máte dole v popisku odkaz, taky jste na to můžete mrknout. Tak tam jsem zrovna říkala, že eBay to je právě jenom jednosměrka. Tam to je, ale zpátky to nejde. Takže se tím pánem stalo to, že to tady prostě musí zůstat nejspíš na věky věků. Protože já ani vlastně to nemůžu dát na aukro, protože nevím, jestli to fakticky funguje. To já prostě nemůžu ověřit, když tomu nemám ty krámy okolo. Protože kdybych je měla, kdybych ty prachy měla, kdybych měla místo, tak by to fungovalo a nepotřebovala bych to dávat pryč. A takhle to ani nevím, jestli to funguje nebo ne. Takže to by bylo takhle blbý. Takže říkám, na eBay prostě radši. Teda co pak eBay, prostě si člověk musí zjistit, co k tomu potřebuje, kam to jde zapojit a místo na to. A tohle to prostě okolo, takže tady bez hlavy potom skočíte jako já zase, bez hlavě. Takže k tomu se taky váže to dlouhodobší předsevzetí, že prostě nebudu kupovat krámy, co nepotřebuju, pokud se teda nebudu chtít rozstřelknout, co se nejspíš asi v blízké době stane, když se mi podařilo jak si získat 5000. Takže asi takhle. Ale říkám, za svoje peníze klidně prosím, když si budu chtít nějak tak udělat nějakou radost, za svoje peníze prosím. Žádný vysávání něčí karty a nějakých nekřesťanských prachů, to by mi asi za to moc někdo nepoděkoval. Kdybych vysál 22 tisíc a pak, kde to je sakra těch 22 tisíc a pak? No tak se asi nějak ztratili. Jo, to by bez tak prásko. A já jsem bohužel přesně člověk, že bych to na sebe taky práskl. Takže takhle si to sežovat nehodlám. A to by bylo tak všechno, takže nazdar a zítra se už můžete těšit na první díl z Resident Evilovský série, která nás nejspíš bude provázet celý rok, přeto tam fakticky hodně, takže nazdar, uvidíme se zase příště, už zítra, 2. ledna 2021, takže nazdar!